večer. V pořádku, děkuji. Dobrý večer. No, v pořádku, děkuji. Dobrý večer. Děkuji, v pořádku. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Málem bych tě nepoznal. No já tebe taky ne. Co ty tady? Ale já jsem tady za firmu, no, to víš, business. Prosím tě, to jsou věci. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer. Ale, pane Burian. Ale dobrý večer. Dobrý večer. Jak se vede? Skvěle. A víte, že jsem vám už chtěl volat. Teda ne vám, ale vaší firmě. Jistě. No a proč jste to neudělal? My normálně čekáme, až nám zavoláte. Ale to snad ne. Ale jo, nám se s vámi strašně dobře dělá. Tomu já rád věřím, ano. No fajn, tak kdy se potkáme? To vždy jsme se potkali přece, ne? Kdo to je? Takový kluk. Mašík. Známe se z lyžáku. Sympatiák. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím, nabídněte si. Ale od revoluce jsem ho neviděla. Do kolika to dneska je? Co? Hodin, do kolika hodin tady bude? Prej do 10 a pak to tady zavírají. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. A víš, že jsi mi sympatický, Horo. A tak to ve mně taky, pane Burian. No. Jo. A víš, co by to chtělo? Nějaký babi. Jo. Babi, No. Ale že nějaký babi, teď jsi mladý, ne? Co? ale tak těch je tady spousta, ne? Jo, ale. Mně se líbí tamhle ty. To jsou kočky, co? No. Pane Burian. Ale no tak. Hele, seženeme číslo a uděláme spolu kšeft. Jo? Co ty na to? Uděláme kšeft? Jo? Dobře, platí. Tak dobře. Tak se snaž. A na kterou z těch dvou? To, co má nahoře ten... Víš co? Jo, je mi to jasný. Ta je totiž úžasná. Večer. Dobrý večer. Stečno, co děláte po tom rautu? Ale vy jste nějaký zvědavý. Já s váma ale nikam nejdu. Ale ne tak, na to jsem se vás neptal. Víte, já dělám pro jednu projektantskou kancelář a scháníme asistentku. To je zajímavý. No. A tamhle pan Burian je náš investor. Nechtěla byste přijít na konkurs? No, ráda. A náhodou asi nemáte u sebe vizitku, že? To náhodou nemám, ale mohla bych vám napsat telefonní číslo. Výborně. Tohle? Tady pěkně. Tak jo? Tak jo? Tak se ozvem. Tak se ozvem. Tak co? Tak, pane Burian, tady to máte. Teda, Horo, ty jsi úplnej Casanova. No, ale doufám, že ta dohoda platí. No, na to se můžeš spolehnout. Jo, pane Burian, jako bonus dokládám, že ty dvě dívky s náma ještě dneska večer někam půjdou. Fakt. Jo. Tak na vás. Nazdar.